Koncert Naděje, který letos uvítal Helenu Vondráčkovou, se konal už tradičně jako doprovodný program Mezinárodního filmového festivalu pro děti a mládež ve Zlíně. Koncert patřil nadačnímu fondu Kapka Naděje a kapek bylo víc než dost, padaly ale spíše z nebe. My už tady v podstatě máme koncerty Kapka Naděje na Zlínském festivalu od roku 2002. Těch interpretů se tady vystřídalo hodně. A já jsem ráda, že naše pozvání přijala tento rok Helena Vondráčková. Náměstí míru se tak zaplnilo fanoušky Heleny Vondráčkové, kteří si přišli nejen poslechnout její písničky, ale i přispět na dobrou věc. V průběhu koncertu každý návštěvník mohl přihodit pár drobných do kasičky a přispěl i hejtman Stanislav Mišák. Ten ale Kapce Naděje daroval šek v hodnotě 50 tisíc korun. Je to něco, co se spojí s dobrým kulturním zážitkem, i s dobrým pocitem, že se něco zase dobrého a bohulibého udělalo. Díky finančním darům získala Kapka Naděje téměř 170 tisíc korun. V letošním roce je spolu s dalšími 280 tisíci využije na podporu projektu Malé mimi krajské nemocnice Tomáše Bati ve Zlíně. Ten má za cíl zlepšit péči o předčasně narozené děti. Nadace tak projekt podpoří s celkem 450 tisíci korunami.